v těch nových zámkoch novina zastala. Zabili šohajka. Manuču, pas křivče, když budeš po druhé zakopávat takovou vzácnou medicínu, nebo se prosím rozhlední tvůj celý let píšťelná. Nenazdál sa šohajk svojej veselosti. Zatrzený příliv. Že on pri muzice složí svoje. Nenazdál sa šoha svojej veselosti, že on pri muzice složí svoje kosti. Čiže, kdo tě uškl? Jsi zelený jak žabinec. No, ale zjedl jsem kůšček uzeného a leží to ve mně jak mlýnský kameň. Pravíš, že kuštěk? Vítovej nestačí na svačinu ani kilo. Však říkali susede, že zabil svinu a do dvou metráků jí nechybělo ani deko. A v krmíku přibyla zarostená špekem do krychle. A perština o tvé Anejši vykládá, že co tobě od huby utrhne, dá zežrat prasatí. Co, perština? Ta čarodejnica pomluvu živená? Já ju... Mal, Cyrile. Myslím, že ho budeš ještě potřebovat. Ale včí se mě zdá, že je nutné, abys byl blízko hnoja. Pravda. Učí to ve mně jak v kozi. Já mám také bolení, jak kdybych zjedl obalku ješku. Běž, Cyrilku, běž. A my ti za tím půjdeme vyhlédnout na Krchou nějaké pěkné místečko. Osle, staří, hlupí! Říká se, že když je štěstí unavené, to sedne aj na vola, co má v lebení sečku. Ale nedaj bože, když se unaví neštěstí. Temu se nevyhne ani ten Cyrilek přemudřelý. Jenomže přes Cyrilka si na nás všecky to neštěstí sedlo v podobě Tereze Peleštění. Ejš, jak z toho byla pořádná šlamastika. No a začalo to, když se Cyril vrátil spola ke své Anejši dom. Čuva, Janešo, tak se mně zdá, že se bůří u hlísty, či co? Uvaž mě čaju a daj krapku slivovice. Nába, jenomže ty bys chtěl hrnec slivovice a do něho krapku čaju. Tak náčiněvu hadru po ušách. Pahlunduješ po putikách, furt jak si čert bere a včíl skuhýňáš. Je to možné, že už v této chalupě nemám právo ani na hlteček halůzkovej? Když jsem ti navařila země žluči, tož ti to potvrňák nešlo. Ani hlt nedostaneš, já ti ukážu. No ale Janeško. Vy tě to bolení čím dál větší. Snáď, abych zavolala pro doktora. Co, doktora? Ukáž. Ale myslíš, že peníze kradu? Když máš umřít, to žumřeš aj bez doktora. Kamarádi moji, tu já nenechám. Na vrbecký cintel. A že Anéša s tím Kerchovem počítala najisto, dokazuje, že zavolala ne doktora, ale Peleštěnu. Na vrbecký cintel, blízko samých dveří. Ach, už potvoru. Milá půjde kolem, srdco ju za. Tetičko, prosím vás, pomožte Cyrilkovi. Trátí se, co si má ve střevách. Chvilku to jde ven a chvilku nejde. Milá půjde kolem, srdco ju zaboj. Janek kopaluj prinechal Lokšovu Anču. Kopálu, Jane? Ale teď on na rukách by ju nosil.
Já, než sana mlsa, těch prvních 14 dní, kusůřisko jedno. Smetanu zežral a Kešku chce nechat temu zgrčenému mrňousovi. Všimli jste si, jak se nosí ta švirgata Enofa Cabuchova? Ženicha primář města. Je to nějaký archimetr, či co? On už je po čtvrté ženatý plesnivec, taký starý. A hubu má červenou, jak slunko na japonském práporu. Tak, a už je to hotové. Čil se to jenom svaří a vypije. Tak. Kdybych v pátek 13. potkal jeptišku a černá kotka mě proletěla pod žebříkem, byl bych radši, než potkat peléštěnu. Tého pagáča mám ráda, jak trn v patě. Tak, tak, jenom se podívej na tu jeho krávu. Málem nad ní vrany kružijou. Hlava jak vojácký kufr, břuch jak pečka od asfaltu a u osasu jamy, že si tam mohl skovávat svačinu. No, to se stará o všecko, jenom ne o to ubohé zvíře. Bylo jasné, že ňatá mrcha pomluvá, tu jsem začal péct oplatky. Tož, Cyrile, jak se ti daří? Zlou nemoc mám a ještě horší ženu. Když ji nežere koza, tož hnedka je letí pro pastýře. Ale mě chce nechat bez pomoci a ještě na mě volá peléštěnu. Nekňuč furt. A pí tu hořčinu. To tě vykuríruje. A co to pije? Medicinu tetky peléštěny. Kamarádi moji, pomožte mě, lebo s cepením jak koza. Cyrilku vidím načisto jasno. Jenom do truhly tě položit a oči zatlačit. Přes uši ti vidět, jak přes firhaňky. A suchý si, že by ses už mohl vyspat aj ve flétně. No a co se dá dělat? Jednu na svět, po druhé z něho. Jednu to být musí. Musí, baže, musí. Že nasypaný chlap je jenom na zlobení. Kamarádi, dám vám všecko na světě. Potřebuju slivovicu. Alešek má zamknutou v zadní komoře, celou bečicu. Ale já nemám klůček. Cyrilku, spolehni se. Už proto, že jde o záchranu tvého života. A o tu slivovicu se poté šápnem. A protože jde o záchranu tvého života, prozradím ti jeden recept, který najisto zná je peléštěna. Jenom ti ho nechtěla říct. A než ho máš tušku a papír? Mám. No. Jsou léky kouzelné a já vím o jedném, ale musel jsem peléštěně bohato zaplatit. Dám polčpeku. No. Ani věřit se nedá, jakou cenu má člověk. V pátek o půlnoci, v noci, to je dneska, půjdeš k vrbě u potoka, na který se tehda ověsil ten císářský dragu. Pcháči uškubnuté spod vrby, v hodině duchů má čarovnou moc, po které ženy mládnu a chutnějšíma se stávají. Potom ve vodě ze studánky z Antonínka uvař kůštěk mydla, zmíšaj to s jeleníma chupama a kozíma bobkama, do tého přidaj mariánkových plev, kůštěk puškvorca, a pápeži z pumpelésky a na zavoňání větévku rozmarínu. Marínu, tak. Já a to zbylé pcháči. Musí zamotat do košky zbylého králíka, zvázat ho konopím, máčaným v kozí mléku a dáš to Cyrilovi pod hlavu. Za 3 dní bude jako fik. A to hlavně nesmíme zapomenout.
Až budeš u vrby škubat obcháči, tož ti někdo zkušený a v čaroch obeznali, musí držat hromičku. A najpovolanější je kdo? Peleštěn. Cyrile, podívaj se, takovou máš cenu. A včel si ze suměru, jakou cenu má celé prasa. Nestracajme čas, včelkaj musíme nabrat medicínu aj Cyrilkovi. Vítaj. Vítaj. Vítajte, děvčice. Vítaj. Je to pazur starý, ale recepty si pamatuje. Ale už zapomněl, že do tej medicíny je třeba dát aj hrst omítky ze škrábané zboží muky, lebo ta zaklíná všecky nepravosti. A hlavně, aby se chlap v posmilných robách nedíval. Co do toho receptu pleteš? Nic takého pak až neříkal. Když nevěděl, nemohl říkat. Nasypte tam celý pytlík, tetko. Já ty recepty moc dobře znám. Ani mor nesklátil tolik lidí, jak ty její zázračné medicíny. Ani spočítat se nedá, na kolika pacientoch už kvetou poměnky. Anešo, fantazíruje. Musíme mu hnedka i podat léku. Tak.
Cyrilku, můj kamaráde, odpust. Pravda, pravda, tak se odplatit za takovou dobrou slijovicu. Než se rozloučím s tímto slzavým údolím, bude na časy, abych se rozloučil aj se svým největším nepřítelem. A než ho podaj mě vody. Je. Joj. Sarečku, zkazuj tetička, že vás zdechla koza. Má. Klid, Matušu. Hodíme ju na tragač a dokud je teplá, musíme ju zavést k řezníkovi. Do klobásy bude dobrá. Já jsem věděla, že mu to pomůže. Oh. Měla jsem já muža, ten se ježával, a on po tři noci doma neležal. Jak jsem ho dom dostala, do mě ho večkala, do mě mužu lež, dojde na gaješ. Měla jsem já muža, ten se ježával, a on po tři noci doma neležal. Jak jsem ho dom dostala, do mě ho večkala, tu mě mužu lež, dojde na gaješ. Vítejte, tetko. To jsou k nám hosti. Počkejte chvíli, já pokludím. Jo. Ty čarodějnico jedno. Matušu. Nejhorší na tom bylo, že nakonec aj Peléščena vzala moju kůzelnou medicínu vážno. A jak se v takých případech aj stává, vzbudilo to u ní aj náramné podezření. A to je vždycky ta nejbystřejší voda na klebetnícký mlýn. A k mému velikému neštěstí zrovna jsem kupoval od šukárky kozu. Mordy Helena, čino přesa tě neponesu na hřbetě. No je to to možné. Však tě zapleštím jak žabu. Nedíšte se jí, má tu ženicha, stýská se jí. Stýská, nestýská, já mám také všelijaké chutě a musím si jich nechat zajít. Nepoštěla bys mě řetázek či kus špagátu. To vám stričku nepomože, já vám radši poštám tragač. Pojďte, zdělejte si ho.
Jenom sám Lucifer ví, co budeš vzdělávat. Jestli trakač, anebo něco inšího. Ty kocůry už mají daný. To nemůžete tak zhurtat, strýcu. Strýcu, co jste se zvláznili? Chaču si tam nalož ty nekozu. Vítejte k nám, tetičko. Všecko dobré do vašeho domu přeju. Jak vidím, tož aj líčíte. Však už bylo potřeba. Všecko sa černalo jak v komíně. Všecko jak sa sluší a patří, a ne jak u tej Anče Fukarovej. Tá vás ani přes prach nepustí. No, však ona ví, proč chalupu má plnou švábu a s blechama sa tahá o duch. No. Sedníte si u nás, tetičko, abyste nám neodnesli spaní. Žensku do stavení nepustí. Ale každého chlapa, po každej. Záminky má všelijaké. A je to nebohé zvíře ji poslouží. Ale nepovídajte. A každý, kdo jde od ní, se škrabe po celém těle. To já jenom proto, že líčíte, abyste tu neměli všelijaké neřádstvo. To s pánem Bohem. Za tým spíšťali vyšlo, co jak živ nezedo. Prázdný byl jak šrajtofla po hodách. Břuch měl zvěšený jak mokrý šorec a spodní pys mu drkotál jak drozdový ocev. Zelený byl jak žabinec a slaneček neměl kalnější oči. Handrlák by nedal za něho ani puklý hrnec. Kocuři vám lécu po humnách. A vy? A kde máte Anešu, strýcu? Pro futro kráva měla. Eno, myslí tam jatelině někdo nepomáhej, já Cyrilku. Tobě tancuje smrt po jazyku a kamarádi ti za humnama z butelku slivovice sa Anešu ulozí. Cože, slivovice? Joj.
Na sákryš. Ty budeš olizovat mého děcka? Ty a k tomu ještě zneužíváš to. Nebo je zvířat, ty se vás vlastníš, teďka, a já mu jenom prodávala kozu. Já ti dám kozu, ty. Kačo, Majerov, Kačo. Tak jo, pořád se ti zaštěvat. Kačo. Matušu. Co je? No ale... Teďko, povím vám to rovnou. Zmyslně nejde ta čarovná medicína. Isto to pomáhá. Cítím se hnedka i o 10 roků mladší. Vytáhla jsem z Matúša, co možná ani vy nevíte. Prý na Asentírku, když idú šohají na vojnu, prý to pcháči má tak velikou moc, že aj ze staré baby sa mladá stane. Ale při tém škubání toho pcháči sa musí svítit hromičku, která byla rožitá aspoň při třech neboštíkoch. A než ani je to tkaj povídala, že vy jako tento, no... Já milučke, nešťastníčke, co já vím, kde té hromičce konec. Škoda, veliká škoda. No jisto jenom zacigánil. Každý přece známe jeho povídačky. To ne. Kůzlák sa on vyzná. Ten se vyzná ve všeckém, jenom ne v kůzlách. Kdy je teda ta Asentírka? Dneska je, tetko. Dneska je. Tak se za Matúšu, že ona všeckému věří. No, až začneš kubat to pláčí, tož ty, Ignácu, se zdvihneš a namíříš na ňu šablu. Co se odvažuješ rušit můj poslední spánek, klebetnico? Dobře.
A my začneme přežalostně bečat v hůští, aby se ještě víc vystrašila. A potom vezmeme každá bílou hadru a budeme poskakovat kolem. Pravda, strýcu? Pravda, pravda. A potom Jura zapálí ten ohnivý kruh a ty, Ignácu, budeš na ní žádat sofor slávnostní slub tu při tom hrobě. Už jde. O. Abys tu klidno ležal a potvorstev se nedopouštěl. Dragunečko, postňa, prosím tě, postňa. Dragunečku, slubuju tě, že udělám všecko, co budeš chtět. Dragunečku, prosím tě, postňa. Ale jsi sama dala, potvora. Za ty klepety dondeš rovnu do pekla, čarodejnico, a ostaneš tam tisíc roků za všechny ty tvoje zázračné medicíny. Co když mohni? Ty, Matušu, ten pán si vesně zlomil šablu. A včilkaj musí sofor slúbit, že zanecháš všetkých klepet. A přestaneš zvázat ty zatracené medicíny. No tak, tetko, stačí, když slúbíte a je to. Juro, tak se nezdá, že ona je dočice mrtvá. Vypadá to tak, pravda? Pomoc! Ej, počkej, ty pazure zgrčený, já ti dám medicínu. A jak to všecko dopadlo? Ej, Věru, těžko se léčí u lidé, kteří pro zlé řeči žijí. Protože zlá pomluva obyčejně roste ze závisti. A zlostné srdce se daleko hůř léčí než nemocný břuch. Jisté ale je, že odedávna zlo končilo tam, kde našlo cestičku kus lidského štěstí. Jenomže medicína, která by to všecko dokázala, na svůj objev teprv čeká. Pravda, Jurko? Pravda.